Kondiční příprava pro mě na nadcházející sezónu probíhala naprosto standardně. Pod vedením kondičního trenéra jsme se připravovali celé léto. Na druhou stranu téměř jsem vlastně neukončil lyžařskou sezónu. Pokračoval jsem tak, jak jsem skončil. Co 14 dní jsem byl na sněhu. Teď samozřejmě ta intenzita lyžování je daleko větší, ale myslím si, že kondičně jsem připravený dobře. Až na výpadek těsně teda tady před Celdnem, kdy jsem musel na chvilinku přestat lyžovat i s kondičním tréninkem, takže budu ještě takový týden dohánět, doufám, že to stihnu se nachystat na Celdn. A pro mě nejstěžejnější stále zůstávají kombinace, nicméně hodně jsme trénovali obří slalom, takže bych se chtěl účastnit i světových pohárů v obřím slalomu a uvidíme, jak se to všechno bude vyvíjet. Ale tři nejstěžejnější závody, Wengen, Kitzbühel, mistrovství světa Beaver Creek, kombinace. Martine, ty jsi naznačil spolupráci s partnery a možnost budoucí spolupráce, až skončí lyžařská kariéra. Přibliž to trošku. Já už od loňského roku jsem začal spolupracovat s firmou Felkl Marker. Do toho se přidalo vlastně Dalbello, to je italská firma výrobce botů. A od té loňské sezóny jsme se začali podílet společně na vývoji vlastně veškerého materiálu. Letos to pokračuje a to byl vlastně i jeden z hlavních důvodů, proč jsem ještě se rozhodl teda prodloužit si tu kariéru. No a už zlí jazykové tvrdí, že když skončím se závodním lyžováním, tak bych jako dál se mohl věnovat této činnosti a že bych mohl pro ně pracovat, vyvíjet, testovat a samozřejmě já se potom cítím potřebný a důležitý a to mě hřeje u srdíčka, takže si myslím, že ta možnost spolupráce do budoucna tam docela je.